Tak, pletení hladce se dělá následovně. Chytnete si jehlice do obou dvou rukou, namotáte si přízy na ukazováček a pravou jehlicí píchnete zepředu do očka na levé jehlici, chytnete přízy, ten pohyb je zepředu dozadu, protáhnete to tím očkem, sundáte z levé jehlice na pravou a trošku tím ukazovákem si to takhle přitáhnete. Zepředu tu přízi chytnete takhle jako zezadu, protáhnete to očkem, sundáte a ještě trošku tím ukazovákem si dotáhnete. Zepředu chytnete přízi, protáhnete a udělá se vám takovýhle vzorek. Takhle to vypadá, když byste pletli všechna oka hladce. Vlastně to hladké oko dělá takováhle srdíčka, nebo takovéhle šipečky a z druhé strany to dělá vroubek. Pokud takhle to vypadá, když se do kruhu plete pouze hladce, když se to otočí, tak vlastně ten vroubek se dostane na druhou stranu, takže z jedné strany tady se mi dělá to hladké oko a z druhé strany se mi dělá ten vroubeček. Což znamená, že když já to pletu hladce tam a zpátky, tak se mu dělá takový vroubkovaný žerzej, který když se trošku roztáhne, tak jsou tam vidět ty jednotlivé řady. Pokud byste si chtěli spočítat, kolik řad tam máte, tak tady se to pěkně spočítáte. Buď si spočítáte ty vroubky a vynásobíte 2, anebo si spočítáte jednotlivé řady takhle zvlášť.